Ahoj, zdravím vás z našeho dnešního nedělního výletu. Vyrazili jsme na pláž Figbury, která tady ještě nebyla, už jsem tady byla několikrát a teda dneska je fakt nádherně, tak se s vámi o to chcem podělit. Cože, počkej, já to jde. To viděj. Počkej něco. Je tam voda. Tam za tím kopcem je prej ještě další voda, nebo prej, je tam voda? No tady to je, nevím, jestli to bylo slyšet. Tady je prostě ostrov a když je příliv, tak je to ostrov a když je odliv, tak tam můžete přejít normálně nohou suchou. Co? Ahoj, já se vychutnávám moře. Vůbec nám nechce zítra do práce. Mě čeká uklízení, protože, jak jsme říkali, tak odjeli. No. Asi budu mít okna nebo prostě uklízet celý barák. A já jsem vlastně včera ještě zapomněl říct něco o těch dalších dvou spolupracovníkách. Tak jsou to tři, ten, který žere ty Haribo bombony, to je Ellen. Pak tam je Jake. Tu je 20, že mladší než já. Vlastně to vypadá, že někdy dřív měl nějaký problémy s zákonem, že nemohl si dělat řidičák. Jako řídit umí, ale nemá papíry. Škoda, že nemohl si to udělat předtím. A ten třetí, to je Matt. Tomu je asi 29. To je takový pohodář, vypadá trochu jak třiťák nějaký. To je pěkný, ten se mi líbí. No, je pěkný, nádherný. A asi Jake a Matt jsou asi lepší než ten Ellen. Ten Ellen je takový šéf. Ale taky je dobrý. Jsem to ještě včera chtěl říct. Jsem si ještě něco vzpomněl. Nevíš? A jo. No jo, o tom řízení. Jo, už řídím auto tady, Land Rovera, toho staršího, to je dobrá mašinka. V začátku tady byl docela problém, když jsem to zkoušel, protože hlavně to řazení jako levačkou, tak to byla fakt prdel. Stal jsem od nich i jednu jízdu z autoškoly, že má nějakého známého ten Richard. To bylo docela spíš randovní. Ale tak docela to šlo, no teď už se to zlepšuje, předtím to teda bylo hrozný, no prostě. Pravá strana, a kdybyste viděli ty silnice tady, tak to vypadá, to je prostě na jedno auto, jenom všichni tady couvou furt a to je hrozný úplně. Nechápu, jak tady nemůžu být nějak tolik havárek jako u nás třeba, to je hrozný. No, jinak asi včera Vítkovice prohráli, jsem to obrečel, vypil jsem z želu celý víno jedno a já to druhý. Co? Ne, ty jsi vyklastala celý víno. Jo, protože já jsem chtěla vypít jenom jedno a mi na mě doručil vypít i to druhý, že jo. Taky mě bylo pěkně špatně. Protože jsem si žela celý sušenky a půlku brambůre. No. A za chvilku nám začíná hokej. A doufám, že teďka už právě, kolik je, 11:30, já to ještě ne. Doufám, že tak za 3 hodiny bude hotovo v pingpongu všude. Jeho lice všechny vyhrajou, že včera vyhráli. Hráli Bčko, tu vlastně to už je vlastně jedno. Tak něco se bude dneska k oběd nebo k večeři? V večeři si dáme smažený sýr, zkusíme. Se tady není Ejda, máme tady ten šedar jenom. Ale snad to půjde nějak. No a budeme na hokej. A doufám, že budeme nasraný moc. Nebo já teda. Tak to bylo asi všechno, tak ještě vám ukážu jednou to moře, no ať se pokocháte. Tam vzadu jsou nějaký surfaři, tam blbnu s vlnama. To bude asi všechno, no. Tak se mějte a pořádně fanděte. Ještě modelka, no.